Jsem zvědav, kolikrát dnes v této epizodě, která má jenom půl hodiny, protože streamování WWE, protože vím, že je to stejně zbytečný psát to na tom Facebooku, protože si to stejně nikdo nepřečte. Ale chci říct, že jsem zvědav, kolikrát dneska AIčko zase předvede svoji genialitu. Třeba tady tímto. A bude provádět své úžasné přesuny. Sakra. Své úžasné přesuny, díky nímž já dobiju zase Koreu. Jako ještě víc. Pravý alt. No, tak to už nemá cenu samozřejmě. Proč jo, ano, máš pravdu, útočíš, protože jsem ti to předtím rozkázal. A teď už jenom zbývá vymyslet, jak se vylodit. Dík. Zbývá vymyslet, jak se vylodit v té zatracené... v tom zatraceném Japonsku. Je, hele, AIčko. Nice. Rychle zautoč, dokud má nízkou organizovanost. Koukám, že jenom tady nám to vyšlo a tady nám to vyšlo. Jak to vypadá dole? Tam vítězíme, dobře. Ale jsem rád, že on to vždycky začne, když načtete ten save, on to začne znovu přeskládávat. Proč? Proč? Ono to bude mít asi něco... To by se hodilo, jenže z Germans... Jo, ti Američani, to myslím, jsem už zvedal. Ono čeho je problém, že jako... Toč tam. Tomu nerozumím, proč to vždycky to AIčko dělá? Já teda nevím, kolik vás tam je. Ale očividně je vás tam hodně. Je, hele. Přesně jak jsem říkal, už je to tady. No. Škoda, chvilku tam byla díura. Ne, ty neutoč. Víš co, zastav ten útok, jenom ty to tady dobí zpátky. No, teda respektive ty to tam dobí, tak. Ty zautoč, ať se ti tam neproplíží. Ty tam rychle taky napochoduj. A už jsme tam, výborně. Doufám, že tam rychle přijdou posily. Ty se na to vybodní. A koukám, že tady je... Ne, už jsem myslel, že je tady prázdno, ale... Jo, někdo mi říkal, že bych měl... Aspoň udělat toto. Když už nic jiného, tak aspoň toto. By se mohlo hodit, co moje doky. Já mám dok, který můžu použít, jak to? Co jsem kde... Jo, ono se mi to možná postavilo, že? A nebo jsem dobil něco, kde to můžu to... To je jedno, každopádně... Ne, nemůžu. Jo, nemám přístav. OK.
jsem si docela jistý, že jsem vás tam přiřadil už dávno, ale mohu se mýlit. Tak by bylo dobrý je obklíčit a zničit tam ty divize. Hlavně si musím dávat pozor, kdy tady zase AIčko udělá to, že uteče. Musím taky pozorovat. A teďka je otázka jenom, co s tímhle. Protože já samozřejmě nemám žádné námořnictvo. Kdybych si mohl nějaký půjčit, byl bych veselý. Kaš. Ono možná teoreticky, kdybych to... Jo, jenže ty přístavy jsou vlastně jenom v Číně, že? Já bych potřeba právě Pusan dobít. Japonské, ne... Hirohito, prostě pošli to někam jinam. Tady je toho víc než dost. Teď bychom mohli zjistit... Kolik vás tady je? Ještě ne. Oh. Jinak díky Čína, že se tam takhle posouváš. Jak já zajistím... námořní a leteckou... No, námořní a leteckou převahu, jo. Hirohito, kolik máš letecký... Hodně. Kolik mám já, nechtějte vědět. Nula. Best weapon ever. Chybí mi kaučuk. Ty asi nemáš žádnou převahu, že? No, respektive ty nemáš žádné námořnictvo, že? Jo. Bylo by úplně bombastický, kdybych se tam vylodil. Protože by to bylo hodně vtipný. A prostě bych je kapituloval, nazdar. A nepříznout tu zatrasenou hru, jak jenom to jde. Nizozemí se přidalo ke spojencům, protože jim Adolf... Jo, německý tlak vůči Beneluxu. Hele, Poláci, musíte vzít v potaz, že jste se udrželi... ...díl, než by kdokoliv přepokládal. Co je to tady za divnou vlajku? Bezarábie, jo, tady, oho. Dějí se to zvláštní. Hele, hele, Italové už jsou v tom taky. No, Benito, to máš za to, ty chuligáne. A tam je řeka. Co zkusit toto? Švác? Švác? Jde to na haro. Oni mají teda leteckou převahu. Ne, ne! Já mám letadlo. Já mám jedno letadlo. Bacha na něj. Je to neuvěřitelné, ale mám své první letadlo. Možná kdybych... Takhle by to bylo lepší odsuť. Mám leteckou převahu! Ne, teď vážně, můžu já se vylodit někde, teda... Začít výsadek někde tady. Ne, já musím přes tu blbou... V tom případě... By bylo ideální se vylodit takhle. Ať to mám jenom přes jedno moře. A nebo samozřejmě počkat na Pusan, to je druhá možnost. Ty tady furt seš, a tam je hodně divizí, takže tam to nemá cenu. To já vím.
Všimněte si, AIčko přijde, odejde. Přijde, odejde. Přijde, odejde. Odejde, přijde. Přijde, odejde. Geniální game. 10 z 10 lidí by to... by to naprogramovalo líp. Zas na druhou stranu, to je pravda. Jehle, ty máš skill? To jsem se ani nevšiml. Infantry expert. A ty? Ne. A můj soudruh? Taky ne. Začínám si fakt říkat, že bude nejjednodušší ten přístav postavit. Stop prioritou. To bude možná fakt nejjednodušší. Jo, já jsem vlastně ještě dělal paragány. I když... no. Kde je sakra transport plane? Ty mám automaticky. Teď jsem lehce zmaten. Proklikej všechno, výborně. To by mělo jít sem, až se dodělá ta fabrika. Více fabrik než 50, a já jich mám... Bu. Morozov Design Bureau, oho. Já teď. Se zaměříme na vzdušnou produkci. Hele, dvě kavalerní divize, tam bychom se mohli protlačit, ale. No a najednou, kde se vzali, tu se vzali další. Fuck off. Hele, už jdou zpátky. Tak rychle do nich zase. Pane bože, přestaň to přeskládat dávat Šangajšku, nebo mi jebne z tebe. Co si tady dává bacha? Kdy tam zase půjdou na pomoc? Jo, oni totiž dorazí, ne, oni totiž dorazí, víte co? Oni dorazí... Po moři, Tak to byl Bénu. Máme tady něco, co by mi mohlo... A nezapomeňte, že jsme porazili komunisty, jo? Aha. Jo, na tom jsou Excavation 4, dobrá. A teď to zase přeskládá zpátky. Je, hele, dík. Dík, brácho. Miluju tě, umělá inteligenci. Ty jsi tak neuvěřitelný shit. Že to víc nende ani. Ne, spíš sem. Obkliče. A tam je přístav, to je blbý. Co tady? Tady se tím nehýbou. Ooo. Pád Paříže, Deutschland, nein. I když vlastně to byla ten vazal, myslím, Italu, že? To si děláš kozí. Tak pomůžem dole, no. Útok. Tam to není obklíčené. Ale tady je to vyhrané. Hihi.
Rudolf Hess, dobře, spadl s letadlem, ale proč je tam fotka Hindenburgu? To... Raději nechtějme vědět. To mě úplně nevyhovuje. Ale toto by mi mohlo by... Oh, zatím nikoho nemám. Nemám fočus, dobrá. To ne. Air superiority, toto by se mohlo hodit. Jo, na tohle už nemám bodíky. Ne. S tím, že ty to jenom podpoř. A budu moct začít totiž vyrábět konečně nějaký lodě. Respektive už skoro ten přístav máme. Byl by dvě provincie, které mají přístav a obě drží Japonci bez toho, aniž bych já měl šanci to dobít. Už je tady. Ha. Tak, ty si zruš tady tenhle plán. A uděláme tenhle plán. Švác? Švác. Jenom Sea of Japan budu potřebovat. Který teďka bude rudý jak svý. Není. Ale Air Superiority s jedním letadlem asi. Jo, protože oni tady nemají žádnou. Prší, tak minus 10% efektivnosti, jo. Už tam mám 7 letadel. Švýcarsko se přidalo ke spojencům, protože Němci vyhlásili... Adolfi, ty jedeš jako... Velice zajímavě. Jsem rád, že tady chcípáte, to je velice dobře. Nemáte zásoby, to je pozitivní. Bylo by dobré vás vyhnat z toho přístavu a teď mě napadá, že já už konečně můžu začít dělat konvoj. Aspoň. Víš co? Neútoč, nechej ho tam chcípat. Ať si Hirohito plítvá munici, no respektive... On má dost manpower, ale ty... equipment, děkuji. Radar by se hodil? Zrovna nemám lepší, mám lepší artinu. Guatemala se přidala, protože Mexiko vyhlásil válku. Řek, tohle je hezké, ale možná by bylo lepší toto. Teoreticky mám leteckou převahu, jenže oni tam nejsou, no mrchy. Proto i když je to myslím zelený, tak to nefunguje. Honduras? Čangajšku, ty tam klidně útoč. To je tvůj problém. Já bych poslal jednu jedinou blbou lodičku. A jsem v pohodě. El Salvador taky. Jo, Čengajšek, teďka si asi vzpomněl, že mi pošlo nějaký divize. Tak běžte tam.
Guatemala Rip. Nemá někdo nějaký skill, co bych ho přidal? Nemáš. Třeba bych jednu blbou lodičku, jednu blbou ponorečku a byl bych, byl bych veselý. Počkej, hele, kdo by mi mohl půjčit ponorky? Američani? Ne. Mně stačí úplně nějaká úplně tragická ponorka, kterou Hirohito nebude se jí zabývat, takže... Motherfucker. Ježíš Mariano, tak já nevím, tak Britové? Ti mě mají relativně rádi. Máte tu nějakou ponorku? Máš. Máš pro mě máš strategický důvod ke mně být přátelský. To je od tebe hezké, ale já bych byl rád, kdybys mi taky něco... Ti Poláci se furt drží. K mému neuvěření. Někdo se mi tam někde vyloďuje. Zkusíme s nima vylepšit vztahy s Mouzlima a uvidíme, co z toho vznikne. O! Oh. Zkoušaj to někde jinde. Ježíš, to je C, aha. Rip. Je, hele. Už tam seš? Tam seš. To je čínská jednotka, ale snad to bude dobrý. Kam jdete vy? Proč se přeskládáváš? Proč se přeskládáváš? AIčko. Jo, díky mimochodem. Díky Čangajšku, že si zase vezmeš zpátky. Soudruhu Staline, proč? Jestli mě hodláš vymrskat do mé krásné čínské, vlastně čingovské zadnice, tak z toho vůbec nebudu nadšený. Proč si se mnou sakra Stalin zrušil? A proč tu sakra jsou jednotky? To se mi nelíbí, že jsi se mnou zrušil non-aggression pact. Já cítím zradu ve vzduchu. A proč to ty přeskládáváš? Jako... The fuck. To bychom mohli dát. Než oni tady projdou. Nechoď tam. Nechoď tam. Nechoď tam. Stůj. Nemůže. Nechoď tam. No, už se tam narvali ty divize. Škoda, no.
Byla tam šance. Co tady? Tady to vypadá taky pozitivně. A to, že mě se mnou Stalin udělal tuhle chocholárnu, se mi moc nelíbí. Jo, jasně, fuck off. Aha, a ze 3 divizí jsou, teda z 9 divizí jsou najednou 3. Dík, kámo. Čangajšku, ty jsi ten nejlepší kluk. Je vlastně, počkej, teď já můžu udělat víc těch jednotek tím trikem. To já vím, ale já to asi dělat nebudu. Budu poctivej. Nebo si aspoň na to budu hrát. Dobře, už chápu, proč to předkládáváš, ale... No, toho jsem se přesně bál. Ta by měla být připravená. Pád Varšavy, Poláci teprve teďka kapitulovali. Když není tam nějaká pevnost. Není. Kam jdeš? Ty si jdeš? Jo, jdeš sem. Oh. Je geniální otáčka se vylodě do místa, kde není přístav. Ale to je typický. To je takzvaná normálka. Už tam jsme. Bročku, proč se furt tak blbě přeskládáváš? Jestli kvůli tobě potom prohraju, tak budu velice nepříjemný. Tady byl donedávna Japonec, pokud si dobře vzpomínám. No třeba, že? Dík, vole. Dík, blbe, že to přeskládáváš. Moc ti děkuju. Nechápu, proč to dělá. Ale určitě to bude mít nějaký geniální význam. Který mi uniká. Protože je jasně řečeno. Ono možná tady je to zbytečný. Je jasně řečeno, aby si bránil pobřeží. Proč ty debil děláš takovou kravinu? A furt odchází z těch provincií. Proč?
Třeba tady, že? Já počkat, nikdo další tam nejde. Taky ne. Kam jdou zase tady tito? Proč se to přeskládává furt? Ty vogo, proč tady má sakra 31 divizí? Prostě tam zůstaňte a už se nehýbejte, ty vogo. Je to tak složitý? Asi jo, člověče. Staline, já s tebou budu obchodovat, jo? Tak we are friends. Považ se tvrdit něco jiného. Proč je tady zvýšený počet mých jednotek? Já doufám, že to je jenom kvůli tomu, že jsme zrušili tu neutralitu společně. Protože jestli ne, tak moje prcka bude hodně zakrvácená. A už prosím stop tady. Dobře. A... Jo, ty jsi v ose vlastně, ano. Tak to potom jo. Je, hele. Výborně. No, zase možná co? Hm. Zase, že to vypadá, že... Japonec teď cítí, že tady má převahu. Já mám, prosím, převahu v moři japonském. Proč mi to neuznáte? Že tam musí tam být nějaká lodička, co? On není fér. Ale to, že on útočí, mi paradoxně pomáhá. Je, on by to vzal? Dík. Jenom potřebuji trochu víc. Moc se ti nedaří, Benito. Haha. Tyhle útoky mi vyhovují. Protože oni teda tady Japonci... No shit. My tady mají moc jednotek, co? My to jakože. Ne, nemáme, prostě zautočí, aby si nás rozbili. No, že už se nebudeš přeskládávat, ty chuligáne. Já doufám. Rip. Bylo by super, kdybychom se tam protlačili. To je jediné, co na to můžu říct, rip. Opovaž se přeskládávat normálně. Tě přerazím.
budu muset začít bránit i toto území. Jo, hele. Ale v tom případě... Jenže jakmile dám toto, tak on bude se snažit útočit sem. No, jak má smůlu. No, ta pevnost není dobrá, ale... Rip. Jo, to se si... Tohle není dobré.